nejdůležitější věci v životě vzniknou často tak, že vlastně žádný plán nemáte. Jako třeba láska. A právě kvůli té tady vlastně dneska stojíme. Takže příběh našich snoubenců začal nenápadně v hospodě. Vlastně začal chvíli předtím, když Jan slíbil kamarádovi, že do té hospody ho doprovodí a pak teda, že se zdrží takzvaně najedno. A ony to byly zrovna tedy narozeniny Terezy. A potom se ani nenadějete a stojíte takhle za 7 let poté na svatbě. Čas plynul a během studií potkala Honzíka. Naprosto skvělého showmana. Fakt je. A jak je v té písničce, jaký si to uděláš, takový to máš, tak možná za 30 let, až budou, nebo až je jejich děti požádají na svatbě o proslov, tak se podívají za sebe a řeknou si, jo, udělali jsme si to dobře. Takže všechno nejlepší novomanželům.